oslavě, kterou jsme uspořádali ke svátku všech maminek. Děti si pro vás připravili krátký program, aby vám tak poděkovali za vaši lásku, starostlivost a za všechno, co pro ně děláte. A teď už předávám slovo, žabičky začínají. My začneme první tu příčku společně. Aha, no, tak předávám slovo všem dětem. Thank you.